jsem si vybral takové téma, které úplně nevím, jak moc tam bude zapadat, co se týká takového toho, o čem chci mluvit, všichni se nemluvili vyloženě o e-commerce, o e-shopech. A já mám takový téma, ale možná, že po obědě to nakonec bude docela fajn, takové možná trošku odlehčující, trošku o zamyšlení se. Abych se představil, jsem Kolda, v současné době pracuji jako product owner v Socialbakers a jedním z mých hlavních úkolů je v podstatě dotahovat věci do konce. Je to v podstatě mým každodenním webem a chtěl bych vám trošku to přiblížit, o čem to vlastně je. Chtěl bych tady dneska mluvit vlastně o tom, co to vlastně je, dotahovat věci do konce. Dost možná si neuvědomujeme, kolik věcí vlastně do konce dotažených nemáme. Proč bychom to vlastně třeba teda měli dotáhnout, co tím získáme, k čemu to vlastně vůbec bude dobré. A nakonec bych to chtěl nějak shrnout a dát třeba pár nějakých tipů a doporučení, které mě osobně asi třeba v mé praxi vyplatily. Jsem mám opět špatný počítač, tak tam nechci. Tak, nicméně jak to souvisí s e-shopem, já si myslím, že ta souvislost je tam ve výsledku docela velká. Vy v rámci e-shopu, moment, kdo tady třeba má e-shop, můžete se přihlásit, prosím, kdo z vás má vlastní e-shop, super, to je 3/4. V rámci e-shopu řešíte spoustu věcí, kde vlastně má smysl ty věci dokonce skutečně dotáhnout. Jedním z takových velkých výhodů je to, že je to velmi dobře vyčíslené. Cokoliv, co máte vlastně v e-shopech, e-commerce, se krásně vyčísluje. Zatímco, když si dáte předsevzetí, že začnete běhat, tak úplně často se to jako mnohem hůř vyčísluje, než to, že vám zrostou objednávky, navýší se vám někde nějaký konverzní poměr. Takže myslím si, že v e-commerce můžete použít spoustu věcí z toho, o čem tady vlastně dneska chci mluvit a bude se vám to krásně těšit. Pojďme se podívat na nějaké příklady. Já jsem přemýšlel o tom, že vůbec nějaký úplně obyčejný příklad. Plus dneska jsme tady dali dohromady, že by to mohlo být například mytí nádobí, a nebo když třeba si uděláte novou dlažbu v koupelně, tak máte problém s tím, že vlastně se vám nechce třeba to mít po té spárovačce. U nádobí to samé, často jste po obědě, hodíte tam to špinavé nádobí a zrovna se vám nechce udělat nebo si umýt a umíte si najít tak 1000 důvodů, proč to nádobí nemejt. Je to takový příklad, na kterém si to asi můžu ukázat. Už tam vidíte, že může působit nějaká lenost, možná se vám nechce. Najdete si asi spoustu dalších důvodů, proč to nádobí neumýt třeba hned po obědě, nebo myslím tím relativně brzy. Tak ho neumejete, necháte se tam do druhého dne a najednou zjišťujete, že už se vám to vůbec už nechceme, nebo když se do toho pustíte, tak najednou zjistíte, že to jde vlastně docela špatně, ono je to zaschlý, ono je to velmi nepříjemný, teď vlastně vás to stojí mnohem víc energie, úsilí, času. Jo, je to vlastně jakoby hloupoučkej příklad, ale myslím si, že se ho umíte jako všichni velmi dobře představit. A teď si vemte, že vlastně tohle všechno se děje všude kolem vás a těch věcí, které nedotahujeme, které neděláme, je celá řada. Ohledně těch dalších příkladů, které vlastně můžeme vidět všude kolem sebe, jedna z nich jsou třeba schůzky. Obrovským neduhem, se kterým se stále setkávám, a ať už jako s mými kolegy, s klienty, v podstatě často schůzky jsou často promrhaný čas. Ta schůzka, přípravu nikdo nedotáhne, nepřipravuje si přípravu, z té schůzky často vlastně nevzejde nic užitečného, takže je schůzka, vlastně lidi se rozejdou a nikdo to nedotáhne, nikdo vlastně nedá té schůzce smysl. Myslím si to opravná škoda. Z celé řady auditů, školení a podobně vzniknou kolikrát tipy na to, co by se dalo zlepšit, co by se dalo udělat. A ono to prostě jenom tak jako probublá, vyšumí a v podstatě to často nedotáhnete, nedoděláte, prostě se to tak nějak ztratí. Mám tady příklad třeba ještě AB testování, zpětná vazba. Ohledně testování, my třeba Socialbakers hodně testujeme jak ručně, tak sellerové testy. A to, na co si třeba osobně dávám hodně záležet, je to, aby když už se nějaký úkol dostane do produkce, aby vždycky k tomu byly testy, aby k tomu existovaly napsané testy, aby k tomu byly sellerové testy, aby kód byl pokrytý testy. Protože když to neuděláte v moment, kdy ten úkol vlastně doděláte, tak se k tomu pravděpodobně nedostanete nikdy. A potom cena za to, že třeba tam nemáte ty testy nebo něco, je často mnohem vyšší, než to dotáhne. Cvičení jsem tady trošku nakousl. Jídlo možná se vám občas stává takové, že třeba nakoupíte něco v akci a podobně a zapomenete to prostě zpracovat, dotáhnout, tak se to potom jako vyhazuje. Nemusí být jenom jídlo, spoustu věcí, které se prostě jako vždycky skvělý nápad, ale prostě to jenom nedotáhne. Třeba dokončení projektu, ať už je to jakýkoliv projekt, tak často ten projekt jako nějak spustíme, uděláme, ale často by stačilo to jenom dotáhnout. Prostě vzít, zavalit, zaarchivovat, jenom takový uzavřít.
Když vlastně si necháte všechno rozpracovaný, tak za měsíc, za půl roku, za rok, v podstatě už netušíte, o čem to bylo, máte prostě nějakou složku, kterou se bojíte otevřít, je to nepřeberný a podobně. Takže s celou takovou řadou jako příkladů si myslím, že si všichni setkáváme a já to vnímám osobně to, že jako ty nedotažené věci jsou skutečně velký problém. Takovou úplně stěžejní věc, kterou tady vnímám, je to, že vlastně my přijdeme a máme úplně skvělý projekt, máme skvělý nápad, ale často nemáme další kroky. Ať už je to nějaké sezení s klienty, s kolegy, ať už je to sezení v hospodě, napadá vás něco super, ale prostě to vlastně nedotáhnete. Nedáte si další krok, neřeknete si vlastně co s tím. Skončí to jenom u nápadu. A myslím si, že je obrovská škoda, že se to vlastně dál nerealizuje. To je vlastně podobně jako teď jsme na e-shop víkendu a už jste možná tady poznali spoustu zajímavých lidí, něco vás napadlo, něco vás zaujalo. Už máte celou řadu nápadů, které byste chtěli vlastně udělat a realizovat, hned tak se vrátíte domů. Otázkou právě je, jestli ty úkoly vlastně ale opravdu dotáhnete. Teď budete mít spoustu poznámek, vrátíte se často na bytí. Víkend, to krásný víkend, spoustu zajímavých lidí, nápadů, elánu, energie, všechno super. A pak se vrátíte domů, máte krásný třeba seznam, nápady, nebo máte jenom jednu věc, kterou chcete udělat. A nebo zjistíte, že měsíc, 2, možná 3, e-shop dávno skončil, e-shop víkend, vy jste na tom nezačali, vy jste to nedokončili, nic. Setkáme se tady za rok znova a zjistíme, že jsme ještě nedotáhli ty věci z minula. A to si myslím, že je jeden z velkých problémů, které stále vlastně děláme a které nám způsobují spoustu vlastně starostí. Když máte ty věci nedokončené, tak si myslím, že vás trápí nebo skličují nějakým způsobem, to ve vás jakoby vězí. Možná mi dáte z vás zapravdu, že máte vlastně plnou hlavu spousty věcí, takových těch nápadů, takového toho roztěkaného, že vlastně tohle jste chtěli, tamhle to se vám líbilo, tohle byste rádi a sem byste se chtěli zajet podívat. Je to hrozně moc, prostě máte takovou tu plnou hlavu, často se nemůžete soustředit. Mimochodem to je jeden z častých problémů toho, proč vlastně nic neuděláte pořádně, protože toho máte tolik, že vlastně nevíte, na co dřív se zaměřit, co dřív vlastně udělat. Je to takový problém, který se třeba může potom i často vracet. To, že vlastně něco neuděláte, tak po nějaké době se nám to vrátí jako jsou roky. To nádobí, které mějte druhý den a je uschlé, nepříjemně se to myje, štve vás to. A pokud bych tady dal nějaký příklad tady z e-commerce a podobně, řeknete si, budeme tady nějakou kampaň, ať už kdekoliv, nalejte tam spoustu peněz, desítky, 100 000 a zapomenete to třeba jako vyhodnotit. A nebo jako dobře vyhodnotíte tohle po týdnu. Ale potom najednou zjistíte, že vám kampaň běží měsíc, 2. Měl jsem takový klienta, který říkal, hele, 3 roky tady platím na seznamu nějakou kampaň a já nevím, jestli to vydělává. On třeba neměl nasazený ani Google Analytics na webu, vlastně bylo mu to jedno. Jediný co, tak prostě někdy dostal skvělý nápad, začneme to propagovat, začal si platit PPC. A my jsme v podstatě po co měl nasazený Google Analytics zjistili, že tam skutečně to měl jednu jedinou konverzi, asi na zboží v hodnotě 150 korun. Takže klient se chytnul za hlavu a vlastně došlo mu, že 3 roky prostě platil naprosto zbytečně celou řadu výdajů. Myslím si, že spoustu věcí potom vás právě mezí. Přesně ten příklad, kdy ty věci štve vás to, že jste to nedotáhli tam, kam byste si přáli. Tak. No a nabízí se teda otázka, proč ty věci dotahovat vlastně do konce. Co tím získáte? Proč bychom to měli dělat? Mně osobně to pomáhá velmi. David Allen, autor v podstatě metodiky GTD, mluví o tom, že je fajn, když vlastně přemýšlíte a máte do toho prázdnou hlavu. Věřím, že ty dotažené úkoly nebo to, co dostanete z té hlavy, hrozně pomáhá, máte otevřenou mysl, můžete se na cokoliv soustředit. Před chvílí jsme se bavili o tom, že se vám to vrátí, když to nedotáhnete, tak pokud to dotáhnete, tak se na to nevrátí. Naopak, myslím, že na to můžete krásně vydělat, vyzískat tím, že to opravdu dotáhnete. Je fajn, že často z toho získáte spoustu zkušeností, to, že to dotáhnete, to, že třeba pustíte kampaň, kterou pravidelně sledujete, vyhodnocujete, pracujete na tom, tak to si myslím, že je velký přínos pro vás, pro vaše zkušenosti, pro poznání toho oboru, ve kterém vlastně působíte. Smutné na tom všem je, že často chybí hrozně malinkatý kousíček k tomu, abychom to dotáhli. Je to často taková drobnost, zabral by vám to řádové jednotky minut, abyste něco dotáhli, abyste něco udělali. Tomu klientovi, o kterém jsem mluvil, možná stačil jen telefonát někomu, aby se zeptal, kolik mi to vydělalo, nebo
opravdu stačila nějaká drobnost, jenom aby to popíchnulo, aby zjistil, že tam je problém nebo něco. A těch příkladů, kdy vlastně stačí kousek, je opravdu hrozně moc. A je to jeden z takových typů, který bych vlastně doporučil. Zkuste se zamyslet, jestli nad svýma neotevřenými nebo těma nedokončenými věcma, jestli nestačí dělat nějaká malá drobnost, jestli tam není nějaký malý kousek, který můžete udělat. Na konci budu mluvit o takovém pravidle 3 minut. Tak za 3 minuty jste schopni dělat neuvěřitelně moc věcí. To je jako když se vám třeba nechce uklízet a řeknete si, dobře, budu uklízet jenom 3 minuty, to mě nezabije. Zkuste si to někdy. Vy za 3 minuty uklidíte tolik věcí, že by se vám to ani nezdálo. A najednou často, když už třeba to děláte, tak zjistíte, že to je vlastně docela super, tak když už takhle uklízím a už jsem tady vyuklidil tohle, tak ještě doklidím tohle, začíná to třeba bavit, nebo vám to dá i ten impuls. Takže zamyslete se nad tím, jestli opravdu nejde udělat nějaký další krok, který je velmi jednoduchý, snadný a pomohl by vám. Případně se zaměřte na nějakých opravdu třeba 3-5 minut, podle toho, kolik se vám bude chtít. Už jsem to tady nastínil, ale já se domnívám, že vlastně ty věci, které jsou dokončené, tak jsou ty, které nám přináší zisk. To znamená to, že třeba tady pokud budu mluvit o těch kampaních, to, že spustíte kampaň, už kdykoliv, tak podle mě, až když jste to dotáhli do toho stavu, který jste chtěli mít, tak to je ten moment, kdy vám to generuje peníze, kdy jako, je ta návratnost největší, nejzajímavější, kdy podle mě má smysl se to udržovat. Tak. A čím je teda problém? Tak my víme, že máme spoustu věcí nedotažených, to si často uvědomujeme, víme to, baví nás to, bojujeme s tím. Potom víme, že by bylo fajn to dotáhnout, i to cítíme. Asi jste všichni měli takový ten pocit, když jste to dotáhli, jak to bylo vlastně krásný, jak to bylo fajn, takový ten pocit, jo, mám to hotový, mám to z krku, ať už to byla různá zkouška ve škole, diplomky nebo něco podobného. No a v čem jsou teda ty problémy? Jsme líní, to je jakoby jasný. S tím asi úplně ani nic moc nezmůžeme, spíš bychom si potom měli na druhou stranu té váhy meziklennosti dát to, co za to můžeme získat, tu odměnu, ten přínos, který tam máme. Často máme strach na tom dělat, bojíme se toho dalšího kroku, nebo je to třeba velká věc, kterou neumíme uchopit, tak se toho bojíme, nebo občas máme jenom strach někomu zavolat, kontaktovat někoho, kdo by nám mohl pomoct. Strach je hrozně velký nepřítel a zase zkusme prostě třeba těch 3 minut rozhodnout, co by se nám mohlo pomoct. Občas nám chybí motivace, to je často jako velký problém tím, že vlastně vůbec nevíme, proč bychom to měli dotahovat, proč bychom to měli dělat, protože nevidíme v tom zisk, nevidíme v tom přínos. Jedna z věcí, o které pak budu mluvit, tak to nedělejte, uzavřete to a i tak vlastně to budete mít svým způsobem dokončené ve vašich hlavě. Samozřejmě pak jsou taky ty výmluvy, že nemáte čas. A v případě, že nad vámi někdo nedrží nějaký pomyslný byč. Už v úvodu se zmínil, že těch úkolů máme vlastně spoustu, takže jsme opravdu zahlceni často těmi úkoly, těmi nápady, tím vším, co bychom mohli dělat a svazuje nás to. Občas vlastně nevíme, co ten cíl, to je podobně jako třeba klient, kterým jsem tady už mluvil, dal tam nějaký peníze a možná mu, já nevím, co si třeba to sliboval, ale prostě vlastně to neměřil, pro něj jasný cíl mělo být, OK, tak se mi má zvednout nějaká konverze, mám nějaké objednávky z tohohle kanálu, abych to vlastně viděl, abych to vnímal. Občas se nám prostě nechce pracovat, protože máme špatný tým, špatné lidi, případně nevíme, kdo to má na starosti, to se stává často už potom ve firmách, často ve větších firmách, v korporátech, kdy vlastně vy chcete něco dokončit, ale často s tím máte problémy, protože nemáte lidi, kteří by vám pomohli, nikdo vám na to nedá kapacitu, nedá vám na to prostory, celou řadu jako spoustu klaců, které vám vlastně hází do nohy. Občas čekáme, že prostě se to jenom dělá, jeden z dalších takových problémů, kdy vlastně spoléháme na něco, čemu říkáme sen. Dalších problémů třeba hodně z dětství se nám od rodičů spoustu věcí nám bylo zhnuseno, případně zaměstnavatele nás dorazili v celé řadě věcí. Takže spoustu věcí nemáme rádi, nechceme dělat, protože to prostě opravdu nesnášíme. Věci jsme se naučili odkládat, někdy často nečteme, nevyřizujeme a počítáme, že když se nám ten dotyčný odrazuje po druhý, po třetí, tak to asi není tak důležité, aby jsme to museli řešit, takže to necháme vyhnít. Je to skvělá strategie a vlastně máte na spoustu otevřených věcí, kdy občas by stačilo jenom odpovědět mail, nechci to dělat, není to pro mě přínosný nebo cokoliv. Tak. Poslední z takových věcí, které vidím jako problémy, že nám chybí disciplína. Je to jeden z velkých problémů.
řešit nějakým způsobem pořádně. Prostě máme to na druhé koleji, není to pro nás důležité, tak na to nějakým způsobem kašleme. Tak, co tady? Velký problém, který tady vidím u spoustu lidí a v dnešní době to je fakt, že vlastně si necháváme ty urgentní věci vytěsnit těmi důležitými. V dnešní době, kdy máme mobilní telefony, jsme stále neuvěřitelně vyrušováni. Všechno se děje tak vlastně chaoticky. Máme pocit, že je hrozně moc urgentních věcí. Možná, že jsou urgentní, možná, že nejsou. Ale co určitě nejsou důležité. Pokud děláme na nějakém projektu, který je pro nás, má smysl, který je pro nás důležitý, máme nějaký cíl, řekli jsme si, že tohle je nějaká věc, na které budeme dělat. Neměli bychom si nechat od toho odrazovat nějakými urgentními věcmi. A ty urgentní věci často nejsou tak urgentní a často to nehoří tak, jak si ty lidé, kteří nám kvůli tomu volají, píšou a podobně, tak si myslí. Tohle je jeden z prvků nebo bodů vůbec, kterým když se začneme řídit a na pár věcech si to vyzkoušíme, tak zjistíme, že to neuvěřitelným způsobem pomáhá. Pokud mám nějaký cíl nebo nějaký konkrétní prvek, který ten den chci stihnout, řekl jsem si, tohle dneska zvládnu, to není problém a je to reálné to zvládnout. A během toho má tendence mi zavolat 10 lidí a každý chce něco pro ně urgentního. Já bych nikdy nedodělal tu svou důležitou věc a pokud na konci dne budu mít pocit, že jsem vlastně neudělal nic, že to bylo celé k ničemu. Takhle vlastně potom občas mám vždycky ten pocit, když pak mám ty kolegy, podnikatele a podobně a stále vyřeší nějaký telefony večer v hospodě a furt někde něco volají, furt něco řešej. A pak říká, jak jsou jako zaneprázdnění, jak má jako těžký život, jak je to hrozně důležitý a já si usmím, říkám, no ty si to neumíš zařídit, nebo to, jako, co to tady jako nacvičuješ. Já si myslím, že ten problém toho, že vlastně má spoustu urgentních věcí a neřeší to důležité, co má, možná zrovna teď odpočívat, když je zrovna v té hospodě, tak by mu to pomohlo víc, než zabývat se celou řadou urgentních věcí, s kterými ho někdo otravuje. Tak. Doteď jsem teda mluvil o tom všech problémech, o všech starostech a pojďme se teda podívat na nějaké typy ke zlepšení, které tady vidím a vnímám. Případně tam se napadá už něco k tomu, co jsem doteď mluvil, chtěl by to někdo doplnit, nebo napadá se něco? Dobrá, tak pár z nějakých typů, které tady mám. Je jich opravdu několik a myslím si, že jsou to ty nejzajímavější. Jedna z těch věcí je vlastně definuj si ten konec. Řekni si, co vlastně budeš považovat za to, že je ten úkol hotový, že to je splněné. Ono to vypadá, že to je přece jasné, ale ono to jasné je to často problém, že vlastně my nevíme, co je tím cílem. Je to mnohem častější, než si možná jako vy myslíte a řeknete si, to je přece jasné. Ale zkuste o tom přemýšlet. Zkuste přemýšlet o tom, jestli přesně víte, co je cílem, co je výsledkem toho, po čem jdete. Ten úkol, na kterém pracujete, co je cíl? Jak ten cíl vypadá? Dá se změřit? Jak bude velký? Jak to bude vypadat? Jaký bude ten výstup? Můžete si to postavit jakkoliv chcete, přesně, nebo může to být trošku obecnější pojetí, ale přesto byste ten cíl měli znát. A čím podle mě specifičtější ten cíl bude, konkrétnější, v případě třeba e-commerce ještě lépe měřitelný, tak to je to nejlepší, co můžete udělat. Mít jasný cíl, jasně definovaný to, co vlastně na konci chceme, co bude nás, co prostě kam jdeme, čeho dosáhneme. Pokud už víme, co je cíl, tak bychom si měli říct, co je další krok. Tohle je jeden z velkých problémů, s kterým se setkám často třeba u kolegů a podobně, kdy vlastně oni ví, co mají vyřešit, oni ví, kam chtějí jít, jaký mají cíl, ale neumí se rozhoupat, oni neví, co je další krok. A nebo je ta věc často velmi komplexní. Dneska, když jste si řekli, OK, tady prostě založím e-shop nebo zvednu objednávky, tak je to jako dost abstraktní a často jako vám chybí ten další krok. Takže si řeknete, jaký další krok uděláte, vám neskutečně pomůže. Definice toho dalšího kroku může být drobná, a naopak by měla by to být nějaká věc, která je snadno vyučitelná, snadno dělatelná a vy s tím začnete hýbat. Pokud si neřeknete ten další krok, tak často válčíte s tím, že se vám do toho nechce. Vy to neumíte uchopit. Vy to stále máte nějaký zabavený takový balíček, který prostě se bojíte otevřít. Nevíte, jak se k tomu postavit. Házíte s tím jak s velkou bramborou a nevíte kam dál. A stačí říct další krok, pustit se do toho. A i když máte obrovský úkol, který je třeba na 2 měsíce, a stačí, když si ten den uděláte prostě první krok. Jenom si řekněte, tak to dneska něčím posunu.
A to, že to posunete, opravdu posunete a jste blíž k tomu cíli, k tomu dokončení toho, co si přejete. S tím souvisí takový problém dlouhodobých úkolů. Dlouhodobé úkoly jsou věci, které máme často kolem sebe. Myslím si, že to je jedna z věcí, které nedotahujeme vůbec nejčastěji. Protože ty dlouhodobé věci prostě si zapomínáme a nevěnujeme jim pozornost. Je to o tom, že pustíme tu kampaň, vyhodnocujeme chvíli. První den, dva jsme jak na trní, stále sledujeme čísla, stále sledujeme, jak to vypadá, jak to funguje. Často, že tady se hodně mluví o SEO a podobně, tak lidi jako, že pustí to SEO a teď druhý a třetí den čekají, že se to změní. To je samozřejmě naprostá hloupost. Zrovna SEO je v tomhle směru vyloženě dlouhodobá věc. Je potřeba to sledovat, postupně vyhodnocovat a stále na tom pracovat na tom stále dokola. Takže ten cíl může být měřitelný, ale často nedohledný. A když každý den to posuneme o kousek, ten dlouhodobý úkol, tak se budeme posouvat tím správným směrem. Takže po kouskách budeme průběžně vyhodnocovat, budeme se dostávat k tomu cíli, který chceme. Zrovna třeba v případě SEA to může být, řeknu, každý měsíc schůzka s konzultantem, kdy si ověříte, jestli některé věci začaly fungovat, nezačaly fungovat, jaké jsou další kroky a posouváte ty věci dál. Těhle věcí, které vlastně máte takhle dlouhodobě, tak máte celou řadu. Je fajn si je hlídat, je dobrý vědět, na čem pracujete, co jsou ty body, na které se zaměřujete. Když máte e-shop, tak máte pár věcí, na kterých aktuálně pracujete více, na některých méně. Tak si je hlídejte, ať se vám potom nestane, že se vám ztratí, že na některých zapomenete, některé vyšumí a tak podobně. Když si vlastně stanovíte nějaké milníky, bude vám to opět velmi pomáhat. A co pomůže hodně, tak je termínový pořadač. Termínový pořadač je termín, který jsem převzal od Davida Allena. V podstatě to může být cokoliv, co vám v nějaký moment něco připomene. Já osobně třeba mám nejradši Google kalendář, kdy prostě si řeknu, hele, teď pouštím nějakou kampaň, teď pouštím nějakou věc a řeknu Google, hele, za měsíc mi připomeň, ať se na to podívám, jestli jsem dosáhl toho, co jsem chtěl. Já se o to jako měsíc v podstatě nemusím starat, ale za měsíc mi přijdeme od Google a je tam napsáno, hele, Koldo, před měsícem si spustil tohle a tohle, tak se na to teď zkus mrknout. A tvůj cíl bylo prostě, já nevím, zvýšit konverzi o x%, podívej se na ty data, zjistit, co to je a rozhodně, co s tím dál. Je to fajn, že vlastně takový cokoliv, co vám bude pravidelně připomínat, že něco máte udělat, tak uděláte. Může to být, já nevím, odečíst stav elektroměru třeba na konci měsíce, může to být zkontrolovat, jestli máte dorazené faktury v nějaký moment. Najděte si systém nebo někoho nebo něco, co vám to bude připomínat v ty dané momenty, to, co vlastně potřebujete. Je to neuvěřitelně silný nástroj, který vám ty dlouhodobé úkoly umožní nádherně sledovat, nádherně spravovat. Vy na ně nemáte šance zapomenout, přesto vám to nějaký systém, někdo nebo něco krásně připomene a hlídáte si ty dlouhodobé úkoly. Je to super návyk, jakmile na to přijdete a zjistíte, že stačí si to prostě jenom někam uložit, něco, co vám to vrátí. Jinak takových aplikací je celá řada. Myslím, že to jsou různé rozšíření jako Boomerang, třeba do Gmailu a podobně, který vám vrátí třeba mail, který jste poslali před týdnem, jestli už máte odpověď a tak podobně. Další z takových věcí, co je jakoby problém, s kterým se často setkáváme, že si lidi představují, že stihnou všechno. A to nestihnou. To nikdy nejde. Vy například tady na e-shopu zase můžete, nebo na e-shop víkendu, to říkám dobře, můžete najít celou řadu věcí, které chcete zlepšit, ale pravděpodobně není ve vašich silách, kapacitách, finančních možnostech. A tak vůbec stihnout všechno, co jste se třeba tady za ten víkend dozvěděli. Tak se s tím v podstatě směřte, že to nestihnete všechno. A nikdy to nejde stihnout. Můžete delegovat spoustu věcí, můžete zaplatit firmu, můžete dělat spoustu věcí, ale stejně nikdy nestihnete všechno. Tak se s tím přestaňte trápit, že chcete stihnout všechno. Je to podle mě hloupost. Jde toho stihnout hodně, jde toho stihnout ještě víc než hodně, ale myslím si, že nikdy nestihnete všechno. S tím teda souvisí, že si můžu docela jednoduše říct, co stíhat nebudu, nebo co nebudu dokončovat. Jak jsem říkal, že vlastně jsou věci, které vás tak nějak v té hlavě straší a víte, že to není dokončená věc, že to třeba není uzavřené, nebo že to nemáte vyhodnocené, je poměrně jednoduchý si říct, dobře, tohle nebyla správná cesta, tohle pro mě už není zajímavý, tohle pro mě už není relevantní. S časem, s tím, jak se vyvíjí trh, jak se vyvíjí celá řada věcí, se mění podmínky. Čili to, co bylo zajímavé před rokem, už dneska zajímavé být nemusí. A
To, že si řeknete, fajn, tohle řešit nebudu, tohle pro mě není důležité, tím pádem to uzavřete, pustíte to z hlavy. To uzavření často může spočívat to, že pošlete report nadřízenému, pošlete mail partnerovi, řeknete, hele, nebudu s vámi dál spolupracovat, prostě nemám zájem o tuhle spolupráci. Případně odmítnete klienta, který je dlouhodobě problematický a nepřináší vám tolik zisku, kolik byste chtěli. Další z takových typů je potom dokončit si svoji část. To je hlavně pro korporáty a pro tyhle lidi, kde vlastně je občas boj udělat nějaký celý úkol. Já si myslím, že to není úplně dobře, že si budete koukat vyloženě na tu svoji část, ale často byste se ho zbláznili. Takže pokud máte něco, kde vlastně jako nějaký tým nebo jako několik dodavatelů řešíte každý tu svoji část, tak pomůže to, když prostě jste spokojeni s tím, že vy jste dodali jakoby tu svoji část v tom rozsahu té kvality. Z toho, co dokončíte, je fajn se radovat. Je obrovský problém v tom, že spoustu lidí podle mě dneska jede tak rychle, že se neumí zastavit nad tím, aby si řekli, že jsou dobří, nebo že se jim něco povedlo, nebo aby se vůbec za něco pochválili. Je to velký problém a stále máme pocit, že jsme často k ničemu, že vlastně se to furt hrne, že furt něco nestíháme, že to furt nemáme hotové. A přesto jsme ale dokončili a udělali spoustu věcí. Většina z vás, která tady sedí, tak má e-shopy, takže jste už měli první objednávku, už jste měli první klienty, už jste určitě měli nějaký super deal, super kšeft a podobně. Spoustu věcí, za které vlastně jste se mohli odměnit, nebo se vám povedlo něco znásobit, někde nějaké zisky, věcí, co jste určitě už dokázali, je celá řada. Věřím tomu, že pomáhá, když se za to vlastně odměníte, když si uvědomíte, že jste to opravdu dokázali a že to je fajn. Máme třeba kamarádku, která se často odměňuje, když dotáhne nějakou velkou kampaň a podobně, tak má ráda jednu drahou, výbornou kavárnu, restauraci, tak se tam vždycky zajde a je to pro ní takovýto krásný posazení, kdy se zastaví a vlastně dojde, že je dobrá, že to dotáhla, že to dokončila. Je to pro ní taková příjemná psychická satisfakce. Už jsem tady na začátku mluvil o těch 3 minutách, takže to je taky další pravidlo, které si myslím, že funguje opravdu neuvěřitelně a je to jenom o tom rozhoupat se k tomu prvnímu kroku. Je to jenom figl, ale funguje neskutečně. Prostě někdy zkuste a věřme, třeba funguje to dobře s lidem. Když si jenom řeknete, kolik nejhoršího bordelu v téhle místnosti jste schopni uklidit za 3 minuty, zjistíte, že to je opravdu obrovský kus. Tak. No. To jsem tady asi probral teď ty typy, které mi tady napadly jako nejzajímavější, co jsem tady chtěl říct, co se mě osvědčily, případně co znám z vyprávání od kolegů a podobně. Závěrem bych už jenom chtěl říct, že vlastně těch nedokončených věcí je mnohem víc, než si myslíme. A je to přesně takové to, že najednou vám přijde ten e-mail a vy si chytnete, vlastně to jsem a nebo pak s někým si bavíte, vlastně jasně ty fotky ještě z té zimní dovolené neposlal, no to je vlastně pravda. Spoustu těch věcí nemáte dotažených a vlastně to ani často nevíte. Je jich opravdu víc, než si myslíte. Je fajn, je začít dotahovat. Když ty úkoly dotáhnete, bude vám líp. Když se naučíte být vlastně hrdý na sebe za to, že jste to dotáhli, když se dokážete odměnit a podobně, bude to určitě fajn. Bylo by dobré, kdyby jste se pustili do toho dotahování věcí a prostě to zkusili. Já si myslím, že spoustu věcí jenom o tom vlastně to vzít a zkusit to dotáhnout. Budeme tady mít nějaké ty nápady, tady vlastně z té přednášky nebo ze všech přednášek, které tady jsou, může to být celá řada nápadů. Zkuste něco z toho dotáhnout, opravdu do konce a uvidíte, jestli to má smysl nebo ne. Zkuste si dotáhnout do konce jednu věc, zkuste poprouzit nějakou malou, lehkou věc, zkusit ji dotáhnout, zkusit se za ní odměnit a cítit, že to opravdu může být fajn, že to může být příjemný efekt. Tak, nakonec tady ještě chci poděkovat Denise, protože mi pomohla při tady mindmapě, které jsem si dělal a řekla, že stejně potom jako se do té prezentace nějak nedostane, takže tady si. A to je za mě opravdu všechno.